Čau lidi, já vás dneska vítám u videa s překladačem od Google. Možná z toho bude i sranda. A budu kousek z knížky číst, která se jmenuje Ztracené ráje. Nějaké ty úryvky prostě. Ježiš, než to tam napráská. Hello people, I welcome you today with a compiler from Google. Maybe it will be fun too. And I will read a piece of the book called Stray Paradise. Takže jdeme na to. Já nevím teď, jestli když stisknu. Tak, poslouchám oba jazyky. Apoštol Ezechiel. A jdeme číst z knížky něco. Nebo jdu vám přečíst něco z knížky. Takže třeba... Demencia východní hubená, chudá, vím, že to děláš. Podíval se na mě rozpačitě. Odkašlal si chvilku, neříkal nic. Look at me with an embarrassment. He cleared his throat and said nothing. Tak. Maser. Dva body. Můj Sara. Google. Jeden bod. Google Aaron Bird. Vy si myslíte, že jsem byl vždycky malířem, že? Chybí mě švédština, synové stavitelé, přeskočit Marleyho M.J. Ne, to ne, řekl jsem pomalu, ve snaze se rozpomenout. I did not say it slowly, trying in an effort to remember. OK, Google vyrovnává skóre. Equals the score. Říkal jsem, Google vyrovnává skóre. I said Google offsets the score. Pokračujeme v knížce. Z knížky. Bookshelves. OK, takže další úryvek bude... dejme tomu... OK, díky, tati. Uvidíme se v špatné náladě. Teď se usmál a namířil na... Tak se usmívej a já jsem tvoje a teď. Ano, nějakou chvilku. Yes, for a moment. U firmy West Brand Der Thorn Spinner. Filmový filtr Everest, který je zcela nový. Ale potom, a než jsem šel do války, byl jsem artista. Hyperdome problém, nějaký druh řasy, váš syn Feriol Marion Davies. Pro boha! Myslel jsem si, že to s vámi zatřese. Tak bože. Aloha, Miss Agentury. Já se velice omlouvám, že koktám, ale jsem z toho taky jakože bavím se. Vysmátej. Jak už to dopíš? I am very sorry to stutter, but also as I am laughing. Já tam chci češtinu. I want check. Překládej do češtiny. Compiler to check. No. Takže to bychom měli. Zkusíme to ještě raz. Tohle si... 16. Takže to ano, ale taky jsem si všiml, že se nejspíš...
Tašky na obrázcích a Litalia CM6. Co je, tohle nebudeš psát? Tak reklama Little Woods. Já ti dám reklamu Little Woods, tak dobrá, pokračujem. Správně, správně. Google vyhrává. Ale teď ten... Very College Road s Ligo z Lázněmi. No, jsem rád, že to říkáte. Žádný seminář mi to nedělal. Počkej, a učitel, jo? Jaký rok starý utilia? Říkal jsem, ptal jsem se tě, jestli ti to udělal aspoň učitel. Třeba tu prvouku. Citlivost zdravotního střediska vám řekla propagační kód Soho Theater. Už jsem to skoro vzdal. To je zatracená patlanina. I've already almost given up. That's a damn patron. Něco mi vyjde dobře, docela tak, jak to bylo. Docela tak, jak to bylo, co? Takže lidi, já bych řekl, že tohle stačí a děkuji, že jste se podívali na toto video. Ano, takže jste možná nechyběli, tak jsem vzal dvojnásobnou dávku října pak. A nebo pokračujem? Dobrá, Richarde, Google, pokračuje. Je to zatracená patlanina. Něco vyjde dobře, docela tak, jak to bylo? Jak to tu bylo? OK. Pojď do mě. Něco zábavnějšího z té knížky. Oh, we're going on Richard's Google. It's going on the damn wages of the Patlan and something they give. Me and something is going to go out pretty well. So how it was hockey. No, Tomáš z toho hokej. You got that hockey. Takže byly tu dvě okamžité změny a pokud šlo o mne, obě byly k lepšímu. A mluv česky. Díky milionu na Bay of Campešta smeny a populární oběžnou dráhu Bailey. První byla ta, že jsme odjeli z Glasgow. Fuj, to je slovo. The first one was that we were leaving glasses words. Já mám dost. Hele, takže lidi, já se s váma loučím tímto a pokud chcete něco podobného třeba s tímto překladačem, klidně napište pár vět, nebo já si něco zkusím připravit, teď jsem nepřipravený, takže je to všechno narychlo. Hej, děkuji vám, let změna otázky. Pište všechno do komentářů dolů. Write everything down in the comments. A pokud vlastně jste tu nový na mém channelu, na mém kanále YouTube, tak klidně dejte odběr, pokud budete chtít, zanechte palec taky, to taky potěší. Je jedno, jestli nahoru, dolů tohohle videa, prostě posujte sami, rád mám kritiku, ať je taková, jaká je. Mě jeden zabil, víš proč? Já jsem letěl k jinému barátu. A ne, no. On tam pomalu 20 minut byl dřív. A přitom mě nikdo neletěl.
Jo, teď by mě zajímalo, jestli to přečte česky. Nebo ne. Ale to už je jedno. Takže příště, lidi. Hej, 89. Už další.